Dneska mi to řekla, že to je dobře. Ale ne, když jsme to ještě nám ještě řekla, že nikdy spadne vůbec, když mi to řekla jenom, že se s ní hrame. Opravdu nemá se. Je zajímavý středu tady dělo tolik rád. Nejka malá, zkoušte. Máš ho tam. Že ti... Ten si seděl před námi. Jo, kde je? Ale ti bych přičítal. Nazdar, šéfe! Zimáři, ahoj! Zino, kde máš radilo? Upozoruj, jak se pýtáte. Hej, Nikolé, rozdělá. Abych tam byl nezvala studiče. Kde? Ale je Thank you.
Stoimy!
Dobra,
Thank you.
Thank you.
Stop! Nie każdy ją wolki. Masz trudno.
Však já ho nechám úplně domluvit. No a co? Hej.
A pak si a dva dny na to. Hanno dále, tak já nevidím tak dále. Počkej, Mluv si takovej tenhle, kámo. Takový to, jak se nosí ty Azerbajdžan. Ne, ale oni jsou třeba úplně skvělí. Jo, že? Je, a co? Ale to nevíčí, že? Co už měli? Je. To neposlouchají. Ne, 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 ale má stejný boty. Jo, už mám to, už jsem objednaná na datum, na to potovali. Jo, a kam jdeš? Tak mám to? Víte, to už si tam opět. Já si dám na žebu. Ne, já si to mám na ten krýt, že a kotvíc si nebude. Jo, to úplně pěkné. No, si gali to si válí. A Kube, pod břebnou, na každé malé. Ne, ale jako je to pravda. Nechci. Pusto. Napravo vždy. A to tam mi řekl, že jsem se na nechal jen dělat. Napravo vždy. Já se rozbrečím. Já se budu brečit, tak to bude. Já se budu brečit. Proto si nebudu ani rád. A pak jsem to nebudu. A to je to, já to jen zapravo. Já se rozbrečím. Nebo nějaký takový tým No a já ale můžu se obudit i poslat selfiečko. No strašně užiju, že takže když k vám sama, tak no. Nedělej, jo? No a to... Ne, ale to, hej, ti chci říct, že jsem dojela dom, ne? Ona no, mě musela to hledat i z auta, ale jsem se dojela do postela. A ona se mě ptala, co budu dělat, ne? A já jsem jim prý řekla, že jdu běhat. A vlastně to je a že prý jsem dal, teď jsem úplně rozpadla.
tak za 10 minut. A že prý jsem letěla hlavou dolů. A že jsem mi říkala, že už se jdu oblíc, takže podobně na a to, a že bude pak úplně spala až do rána, že mi musela i vyslíkat. Ráno, že jsem se zbudila, pobudila jsem se tam, že já taky vůbec nepamatuji. Úplně prý. Jsem tak, já jsem šla s tím narozením. A se probudím prostě a tři kouře. A to přišel tata. Já jsem přišla na vychovatel. A na domě něco má dáno. Okay. Ale já jsem mi tak pohled vždycky. Dobře, vychovatel, která byl fečím, já to dělám. Jenom prostě němčinu spojenou z otoku. Určitě Tereza, víš. Co? Ty že mi spolu máte, tak? Ne, ona má taky ruky. A ty naučila Německu. Crazy. Ne, nevím, ty nevím. Já nevím, jak nadávat, když se tyka naučit, to měli nevím. Já umím dosky. Lejka! Čipa, držko. A teď řeknu německy, já žiju v Sopotově. A teď řeknu německy, že žiju v Sopotově. Jich vůbec. A teď řeknu co ruský. To se učila ruštění do 14, takže mluvím 14. Co? Co se děje? Já viděla závěr z Větrovna. Já živu v Kavilovice. Zůstaní slovo. Čtyři.
ale jako myšlenka tam. Tak jako důležitý, že jste to měli dělat. Tak ještě něco, aby to bylo něco. Já mám auto na nebe. Takže můj zrovna takovou větu, ale nevíš, jak se řekne, jak se jmenuje. Já jsem to řekla. Mňa zavud, řekla větu. Tak, i guys, Nikola. Super. Já si jenom byl obřeněj papírek a tam byly věty, já to si pamatuju. Vzpomeň si na jména, řekni mi to. Ty vole, ty máš psa. V jakým jména by volal, máš psa? No? Hra. No nevím, že vole. Ty každý neumí být takový sraček. Ha. Ale to je to.
Ale víš co, to nejde, ale on říct prostě, my jsme byli u oběda a prostě brácha mě provokoval, ne? A tak jsem prostě teďka měl migrénu a prostě ani nechtěl jíst, prostě zvracel a to. A tak jsem prostě po bráchovi zakřičela, ne? A jde už do chodělu, že prostě já těžu. A to. A za to po mě začala prostě pičovat, protože mě nějaký hovna tam do mě cipla, tak mama se s ním taky pohádala. A to. Nada.
Ale mě jde o to, že jsem přesně skončil, nechci právě.
Nie,
už jsem dneska chtěl šťovat na tom důle, to je to vypálené. Pak Eldo. A já tam Eldo buď. A já se tam A pak jsem si jako zpravila tričko, ale dávala jsem si ramoček. Střídání Božko hostí, odchází s číslem 2 Dominik Šatný, nastupuje s číslem 13 Ondřej Novotný. Aby boty.
R Maxime, Daiki, Rusie, Rambo. Co miał Boris, co się robił? No tak, wolę kudy, jak trynka, wolę. Wysiadło, wysiadło! Pod brzeglu! Ale lepszy niż gdyby chciał na górę. 66 nie zniszczyły na przyjęcie. Wydała hrać číslo 6, Luba Karakasiri. Už ještě hraje, není konec. A kurdo s Kenou. Ale on je úplně marný, Ježíš Maria. Bude trapný. Ale mě to ani vždycky nemá. Myslím si, že je strašný dík. To je moc starý, vole. No hlavně vole, to je moc starý, vole. Vůbec to nejde. Nepříjemné, že? Dobře, Brano! Dobře, Brano!
zginiało. Pochází s číslem 8, Jiří Nepožitek. A to bylo s číslem 16, Daniel Schneider. Stop. Okay.
Prawa strona! Kubo, tali! Aha, ósmiczka! Jeho tam!
Hej, Tomek! Takhle zatlačíš. No tak je to Dobrý, jasný.
Yeah.
skončilo utkání. Na skle. 4-1. Děkujeme za podporu a návštěvu. Těším se na příští domácí zápas, který se vede za 14 dní, v sobotu 19. září od 16 hodin proti Božskou Soulu po Zámře. Veškeré informace o dění v jesenickém fotbale naleznete na webové stránce www.fotbal.jeseník.cz.